si začne dělat nějaký bojový sport a budou neporazitelný. Oni velmi rychle zjistí, že ne, jo? Že naopak prostě to ego strašně trpí, protože lidi, kteří jsou menší, slabší a tak dále, tak je začátku strašně válcujou, protože to umí, jak si to zacházet. A postupem času, když to ty lidi vydrží, když zkousnou prostě to ego, které tam samozřejmě strašně trpí, a potom najednou zjistí, že jsou spíš skromnější. Ta sebedůvěra tam je, ale spíš tam by měla být ta skromnost. Jo, ale hlavně je to o tom, že se srovnají sami se sebou. Že jsou schopni srovnat sami se sebou a věřím, že i ta sebedůvěra se tam úplně naroste. Tak víte, že málo kdo dělá brazilské, to umí, zná a je schopný do toho hodit. No, skoro všichni se s vámi budou tady teď truchat na dálku, někteří si budou sedat, to neděláme, a většina, když už s váma bude kličovat, tak se tady přitulí do něj. Nacházíme se v rekreačním areálu Revika ve Vizovicích. Je to areál, do kterého vlastně jezdíme už nějaké 3 roky určitě, pravidelně 2krát do roka, někdy jsme byli i 3krát. Trénink je zaměřený vlastně na brazilské jiu-jitsu, gi a no-gi, kdy vlastně cvičíte v kimonu a kdy cvičíte bez kimon, což je hodně podobné právě v wrestlingu. Zaměřujem se na všechny ty aspekty. Znamená, že ten páteční trénink třeba byl zaměřený na wrestling, který vedl Jura, takže čistě postoj, jo, jak se dostat na soupeře, jak ho dobře hodit a tím pádem si získat nějakou dobrou pozici potom na té zemi. To je strašně důležité. Potom vlastně dopolední trénink byl zaměřený na kimono, odpolední trénink bude zase zaměřený na nogi, který povede Míra Šulc, ten bude zaměřený primárně na páky na nohy a neděle ráno, vlastně neděle dopoledne budou zase kimona. Povedu já ten poslední trénink, kde tam budou nějaké věci, prostě, které mě osobně docela sedí, který si myslím, že fungují, které mám vyzkoušené. Vždycky to je tak, že nechci, aby ten trénink vedli jenom jakoby lidi od nás, ale tím, že spolupracujeme hodně s tím junglem z Frenštátu, tak se střídáme právě s klukama od nich. Jo? Takže vlastně dnešek měl Pavel Srněnský, odpoledne no-gi Míra s těma nohama, takže vlastně je to 2 tréninky na každý ten oddíl, což je super. Že lidi vlastně si šáhnou na 4 trenéry, jo? Vidí 4 různé přístupy, to je taky důležitý. Jo? Od každého si můžete něco vzít. Prostě.
Tomáš vám rozebíral želvu, to znamená, že tu zopátujeme na začátek na drily a na tyhle ty věci, potom uděláme, jak se do toho backmountu dostat z nějaký pozice, do kterých se dostáváte častěji, a to je side, jo? Uděláme si z toho nějaký základní škrcení, nějaký základní... Se vždycky ta situace, že se budu stěhovat na vsetí, že za želvu to plánovali budoucnost. Říkám fajn, vsetín je perfektní, ale brazilské jiu-jitsu tady není. Teď chceš hodit! Jo, takže ještě o level víc. Jedem. Já jsem samozřejmě dál chtěl, no a tak v roce 2013 vznikl Valachy Engine. Druhá rovnice. Hrozně moc mi pomohl Jura Závodný, což je vlastně druhý trenér tady, který má ohromné kontakty tady vlastně v Alcedu, kde cvičíme, takže hromadu lidí přitáhl on a pomáhal mi vlastně ten oddíl rozvíjet, i s tréninkem a tak podobně. No a ten oddíl potom samozřejmě rostl, až vlastně v loňském roce jsme poprosili Marka Pašerovského, jestli bylo možné začlenit se přímo do té rodiny Copacabana, která sídlí ve Varšavě. Takže by se dalo říct, že od toho roku 2016 jsme Copacabana Valachy Gym spadáme vlastně přímo pod Marka Pašerovského, což je black belt druhého stupně, pod Brawlerovou estimou, několikanásobný mistr světa, výborný zápasník, takže jakoby to zázemí v současné době máme poměrně dobré. Navalím se na něj, chytnu si side, nechám ho se dotočit. A zase. Hop. Kontrol. OK? 2 minutky jeden, 2 minutky druhý. Ty to znáš. Cílem je vlastně ty lidi naučit se primárně hýbat, dobře se hýbat, v dnešní době to je obrovský problém, takže součástí těch tréninků nebo každého tréninku je základní gymnastika, základní akrobacie, úkolová gymnastika, posilování, jak správně posilovat, jak dobře držet tělo. A zase, aby se naučili dobře hýbat, a potom pochopitelně, aby se naučili dobře brazilské jiu-jitsu. K tomu jsou potom ty tréninky jako takové. Moje druhá ruka tady chytne látku. Když mám nohy, chytnu špet. Jo? Navalím se na něj, hlavu na něj přilepím a valím. Jakým způsobem může jiu-jitsu člověk obohatit? Každému to může přinést vlastně něco malinko jiného. Někomu to může být čistě fyzická příprava, že si zvedne fyzičku, že si zvedne sílu, rychlost, že si zvedne kardio, že si ubere třeba. Takže tady pokaždé vidím třeba. Pochopitelně to přináší ten aspekt té sebeobrany, té sebejistoty, že člověk že vlastně se něco naučil. A se najednou zjistí, že ty ruky fungují, že je schopný je použít, že je schopný to nastavit, že je schopný toho člověka třeba uspat. Takže ta sebejistota pochopitelně může jít nahoru, může se cítit lépe, může si tím vyřešit třeba nějaký osobní problém. Ne všichni lidi pochopitelně, protože to teď na dlouho krátí. Většinou to bývá tak, že se přijde nějaký člověk, který je extrémně talentovaný a zjistí, že může velmi rychle, tak tyhle lidi mají největší dopad. Ale naopak, když se přijdou a ten talent zase není, ale třeba machají, opravdu na každý ten trénink, snaží se pracovat, když prohrávají za začátku, rok, 2, 4, tak pak to najednou se třeba zlomí a to jsou lidi. Takže tam to obohacení tyhle lidí je na ještě vyšší úrovni. Protože oni proto něco udělali, mají spoustu kvůli, kalkulace se ještě zvedá, ještě se něco nového naučí. Protože my se teď snažíme rozpát v těch stránkách, že začnou na sobě pracovat, to je opravdu komplex. Začnou k tomu ještě víc třeba studijou, tak ten rozvoj té osobnosti je komplexní. A ono vlastně je jedno, jestli vyhráváte nebo prohráváte. Jestli jste mistři Evropy, mistři světa, mistři republiky. Je to jenom medaile. Důležité, aby člověk dělal prostě to pak. Ale jestli má těch medailí 50, to je žádnou, tak si hlavně bude.